vás tímto vítáme na našem koncertě fyzikální hudby. A tenhle nástroj si dobře zapamatujte, protože takhle budete svolávání nebo odvolávání na přestávku, z přestávky, a takhle vám zahlásíme i konec. Takže to je takový přehledný. Zpátky z přestávky ještě vás budeme lákat divadelným trojbojem. Takže když uslyšíte první fuk, tak dojídáte buchtu, když druhý fuk, už se usedáte na stoličku, a když třetí, tak už hrajeme. Jo, klasika úplně, tak jak máme. Takže vítáme vás tady, hrajeme dneska na rostodivné nástroje, jak uslyšíte, ne všechno tady je vidět zatím, ale uslyšíte skleničky, slyšeli jste rukavice s trubkou, uslyšíte flašky, uslyšíte trubkofon, petkofon, ten ještě čeká vedle depozitáři, co dalšího. Uslyšíte jednostrunnou kytaru a uslyšíte mrkev, že jo? To je prostě, když jsou čím větší vlnost, tím lepší samozřejmě. Všichni, co říkali přijde, prostě hlavně ta mrkev, aby bylo, že jo? Nevím, jestli to nebude zklamání, ale snad nejde. Ne. V rámci naší hrajeme technikálie, hrajeme ve dvou blocích. Po prvním bloku, který vám zahlásíme, však víte jak, se odeberete do, nebo můžete odebrat tady do naší uličky, kde naše skvělé kvartánky napekly buchtu, naši benefiční buchtu, nebo jak to říct. Berte to jako součást teda koncertu. A vedle tam bude náš skvělý pan školní, Tomáši, zamávej na ně. Těmahle mrkvema a s těmahle vrtačkama a budete si moc vyrobit, nebo minimálně vám Tomáš ukáže, jak se vyrábí mrkvá pletna. Je to tak? Samozřejmě mrkvá pletna zazní ještě v tom prvním bloku, takže už tam půjdete jako poučený divák na tu přestávku. Jinak, myslím si, že to vyslovím teďka. Hrajeme dnes ve složení vaše Klimeš, prostodivné nástroje. Znáte, předpokládám, teď bude taková testovací otázka. Z naší fyzikální hudební nástěnky přihlašte se do médií, jak vypadá naše fyzikální hudební nástěnka. Kdo by nevěděl náhodou, nebudeme se tady ztratňovat, tak ty papírky s odkazem tam a vstupem najdete prostě u kasičky, až půjdete si na mrkev nebo na buchtu. To jsou většinou ti, co nejsou jako tady naši. Tak, jako hostí, takže to je takový to náš základ. Patří k nám ještě Bára Černá, ta odbíhala, náš realizační tým, ta odbíhala zase za nějakou jinou záležitostí, tak ta by tady jako by taky měla stát. A jako hostí nám tady dneska zahrají rekvalifikovaný klarinetista, kde hrát na mrkev. A houslistu Honzu Bláhu jsme repasovali tady na jednostrunnou gitaru. Tady ten úžasný stojan na skleničky, my to budeme ještě komentovat, a tamhle ten trubkofon a něco dalšího většinou jako pochází jako vzniklé důsledek nějaký fyzikální soutěže, když si dávno, když ještě kolega Šafr byl tady malým primánem a sekundánem a terciánem a tak dále. Takže velké díky posíláme asi do Vejprnic panu Šafrovi, ten byl tady vždycky spolupodílený při výrobách a teď pořád to jako jde dál a dál. Tak, co jsem ještě neřekla? Hádanky. Ale řeknu to tak. My budeme dneska něco maličko, já se budu snažit se nepřeplkat, abych to neprodlužovala, ale přece jenom jako fyzikář, fyzikální duše moje mi nedá, abych sem tam, když vystoupí nový nástroj, tak malinko řeknu něco o tom, jak to funguje. Samozřejmě bych mohla vytáhnout z rovnici stojaté vlny, frekvence, vyšší harmonické frekvence, vlnové délky, kmitny, a tak dále, tak dále. Neučiním tak. Udržíme to na populárně vědecké úrovni. Vidím, že si leckdo oddychnul. I mě by se to vysvětlovalo. Takže takový malinký povídačky k tomu. A teď už myslím... Jo, ještě to musím říct. Kasičku naši jste potkali, pokud se četli náš letáček, tak víte, jako nečekáme, že tady vyděláme miliony, ale každopádně jako všechny naše aktivity v poslední době,
směřujeme benefičně na nadace pro transplantaci kostní dřeně, což je náš takový jako adresát letitej, protože měli v péči jednoho našeho studenta, prostě od té doby se držíme, že to posíláme vždycky tam, takže neuděláte chybu, když tam něco nasypete. Jo, už to jsem říkala, takže pauza, Markéz Buchtov, to je jasný, a to ostatní, nemusíte mě na to. Tak. My nedržíte více program, což mi samozřejmě není to tím, že by jsme nebyli schopni ten program vyrobit, ale je to úplně schválně, protože každá ta skladbička je prostě, má nějaký název, že jo, má nějaký autora, a my budeme rádi, když si zkusíte s námi hádnout, o co vlastně jde. Ono to sice vypadá jako hehe, já jsem ten hudebník, že jo, ale v těchto aranžích leckdy ani ty ovčáky škodáky nepoznáte, jo. Tak, měli jsme tady takovou diskuzi, jestli to jako lustrovat, tak zapíšeme a vybereme a tak dál. Na to jsme se vykašlali nakonec, takže sčítejte si svoje body, kolik jste to ulovili, a prostě ten nejlepší lovec bude hrajeme o hodnotné ceny, nebo jak to říká, no? Něco. Jenom tak si prostě pro sebe počítejte. A teď už mám to říká, on říká, že Miláka pomáhá. Já vám řeknu to, ale prostě nemůžu jít. Tak, to jedno z mála z těch fyziky, co bych chtěla, aby zaznělo, je frekvence. Jak vzniká hudba, to je hodně jako komplikovaná záležitost, ale každopádně. Každý tón je prostě nějaká frekvence. Co to znamená, že ten tón má tuhle frekvenci? Tady mám nějakou ladičku, když to ní chlápnu, já si jenom ještě. Vím, že se to zestílí. Takže tahle ladička je nějak dlouhá. Když do ní bouchnu, tak vaše školené ucho slyší, že to je tón. Je to Ačko prostě. Je jedno, jestli do toho bouchám hodně nebo málo. Prostě leze z toho Ačko, protože je to takhle dlouhý. Tak, jak ten zvuk vzniká? Ono to není vidět, ale to slyšet. Tady ten konec prostě 440krát udělá tohle. Pokud je to Ačko, tak za jednu sekundu 440krát se něco zavibruje. A to je vlastně princip, který se bude opakovat úplně u všech těchto nástrojů. Tady nám většinou jako nevibruje ten kov, to ty struny, nejme tomu, ale často třeba vzduchový sloupec. Ale je to prostě furt to samé. Ten tón znamená nějakou frekvenci, 440 Hz je Ačko, když je to Cčko, tak to bude míň. Já mám takovou pomůcku, čmelák, komár, čmelák, má frekvenci, říká se teda, uvádí se, že kmitá přihýlkama s frekvencí asi 200 Hz, což znamená co? Je za jednu sekundu udělá 200krát to. Jo, já třeba uhadněte moji frekvenci. Tak dvě, za sekundu dvě, jo? Proto to neslyšíte. Jo? Zatímco komár, on má prostě ty velký cíle a blablá, jo? Zatímco komár má asi 400 třeba víc herců, což znamená, jo? Víme, za sekundu 400krát a je ten tón nejvyšší. A tady se to bude prostě úplně modlit pořád dokola točit, tady ta představa. Vrátím se k trubkám, dlouhá trubka, dva jednou. Jo, rozvibrujeme rukavici a rozezní se, rozvibruje se ten zvukový sloupec, a je dlouhý, že jo, basy a dlouhý flétny, oboje a tak dále, dávají hluboký tón, malá frekvence, zatímco, no, ještě prostřední zvuk. Pořád je to hluboký, ale už to není tak hluboký, už to tam vibruje jakoby trošku větší frekvencí a teď. Ten rozdíl je tam slyšet. Šmela, nevím co, včela, komár. Jo? Takže děkuji za tady vodní vstupy. A už vám představíme první. Náš první nástroj. Tady se tak celová podlejvá. Začínám.
tohle je náš první fakt jako nástroj, už to není jenom takový hudladlo jako ten lesní roh. Jak fungují flašky, zase je to systém čmelák komár, hodně naplněná flaška a málo naplněná flaška. Slyšíme ten rozdíl, málo naplněná zní vyšším tónem, protože tady zase je docela snadná ta představa. Tady je veliká masa vody a skla, takže je hodně těžký tomu dát tu vysokou frekvenci, je to prostě líný, je to čmelák. Zatímco tam to je komár, protože je tam míň vody, i když třeba stejně velká flaška. Ještě zkusíme křupnout. Hrávali jsme žícema. A nezní to, ale nezní to příjemně, protože ta žíce samozřejmě trošičku jako na sebe přenáší ty vibrace a přidává se do toho tónu, není to tak příjemný. Takže nakonec jsme skončili stejně jako náš skvělý flaškinet, naši bývalí absolventi s dřevíčkama. To dřevo díky tomu tlumení už hraje jenom. Zůstává jenom ten žlutý flašky. Tak, ještě řekneme jenom jednu věc, zase si to neodpustíme. Když tyhle dvě flašky Jara veme a zafouká na ně, tak je to obráceně úplně. Takže ta naplněnější hraje vejš, jo? Což je matoucí kouzlo, ale ne tak úplně, protože tady v ten moment Jara nerozeznívá tohleto, ale jenom ten sloupec toho vzduchu a ten je tady menší. Jo, takže to je jako smysl. A já končím s povídáním a předávám svoje, nebo jak to říct, co se předává, které bylo do týdne řejiče. Tak, to jsme zapomněli říct stejně jako každé zprávě divadle. Mějte si své mobilu. Celou tu skladbu se hlásí, aby byli vyvolaní. To vy nemusíte, protože někteří z vás by se hlásili teď hodinu, že jo? Takže v tenhle moment padne otázka, co ono to bylo za skladbu. Kdo ví, tak zvedne ruku, nezdržujme to. Vaše si někoho vyvolá. Tak já bych si vybral teda tady paní Modré Cvetu. A všichni, co jste měli v hlavě Bohemian Rhapsody, máte jeden bod, že jo? Pokud se to chce stříkat. Thank you.
tady je tam spirituál. Tak to by ty já, to byla pořádná radost u Beethovena 9. A čeho je to hymna? Evropský unie. Přesně tak. To byl pod zadarmo, co? Ne, pod proti lupoju. Jak to nařezat, to jsme řekli, to Tomáš potom po přestávce. Každopádně, Jordán máme vzadu, Jordána bude zklamaná, nebo už byla dneska zklamaná, si myslela, tak můžu to říct. Jako kdo z vás možná, že si tady nařeznete mrkev a na věky věku ne, že prostě relativně dlouho vydržíte se svojí mrkvovou flétnou a budete osoňovat okolí ve svých, jo? Ale ono to tak není, prostě ta mrkev se musí nařezat ráno, poledne se na ní hraje a večer si už musíte dát večeře, protože druhý den už je prostě takhle někam. Jo? Jinak samozřejmě ten princip je tam stejný jako u trubky, delší mrkev by znamenalo hlubší tón, ale jde o to, že ten korpus není hold flétna, je to mrkev, nic jiného, jiný rozdíl tam není, jo? Žádný jiný kousl tam není. Tak samozřejmě to má svá omezení, já jsem teda se snažila, už vyprávěla jsem tady, jak už na mě šla ostraha, že jsem tam ohrabávala ty mrkve, hledala jsem ty dlouhý, ty nejdelší, že jo, že už jsem vypadala jako podezřele, ale mám ty nejlepší kousky zbyly, ale přesto se nám podařilo tam uvrtnout tentokrát, to bylo na tři tony, takže nevím ani, jestli to dáváme jako hranu, kde něco, prostě tohle je ukázka, prostě co je možné, aby si pak nařežit. Já prostě jenom něco zahraju, něco zaimprovizuju. A že to vůbec je. Já potvrdím, že to ještě předtím hrálo dost dobře. Ale to opravdu se to takhle rychle vyvíjí. Má to takový trošku mongoloidní, nebo jak se tomu říká, mongolský nádech, ale to slyšíte za chvilku. A fórek je samozřejmě v tom, že každá stejně jako dlouhá trubka, krátká trubka, tak dlouhá struna, krátká struna dává asi rozdílný tóny. Takže dlouhou strunu a krátkou strunu a ještě kratší. A jestli se podaří Honzovi ještě zahrát stupnici.
vlastně ten tvar, už to není takhle komplikovaný, že se to dá i vypočítat, že jo, jakým tónem, když je to železná struna, je to napětí, když se nám připočetlo asi, tam jsou nějaký dva uzly, už se to prostě počítá docela dobře, jakým tónem to zazní, když je to takhle dlouhý. Jo, to je to, co ta fyzika naše. Tak, teď vy budete mít dvě hádanky asi, jedna bude mongolská, ale přehledná, a druhou bude tím. Tak, thank you.
co se jednalo? Jaká část? No. Ne, to je hodní, ne? Ne, jste. Jo, kryje. Tak. A je říkám, že mám noční asi žádá, ale to je za to. To je za to, ale je hodně za to. Tady se celou dobu vždycky bojím, že do toho někdo flákne, že to uteče, že jo, protože je to takový trn. A tady už prostě šafrovic úprava, že jo, stojám, tady je to k neuhrání s tou nožičkou, kdyby to jenom stálo na stole, takže gumičky a dokonalost. Jinak tady děkujeme do všech možných směrů, že jo, taky není snadný tohle, to jenom jako to neprojdete doma a máte. Prostě ladíte, musíte mít velký skleničky na hluboký tóny, že jo, naplněný. Malinký skleničky na ty vysoký tóny, tady jsme ještě včera nějak dolaďovali, že jo, tadyhle velké díky do domácích zdrojů, to je asi teda spíš na moji sestru, která věnovala, tady to je paní Pešová, že jo, to je 10 let, vlastně se ptá, už to vrátíme. Tady ta sekce, to jsou naše, tady to vypadá jedině jednotně, že jo, to jsou ASKO nábytek skleničky a teď si představte, že potřebujete takovýhle množství a vy ale musíte vyzkoušet si hrajou, že jo.
No, těžko se to dělá, takže dopoledne tam jdu já s flaškou, podlejvám a točím nenápadně. A večer tam jde Jára, protože já to neslyším, aby vyzkoušeli, jestli opravdu jsou ty správně. Takže to jsou i momenty, kdy si nepřipadám úplně komfortně, ale prostě fyzika za to stojí samozřejmě. Tak, tady zase, už jste slyšeli vysvětlení tamto, tady je to jako podobná situace. Už jsem prozradila, že tadyhle to bude dávat hluboký tón, proč asi, protože se tam rozechvívá ta veliká sklenice, ta masa toho skla plus relativně velký množství vody. Tady jedině je rozdíl v tom, že tam nedodáváte ten impuls s tím klepnutím, ale Amálka už teďka tady namáčela ta skla si další dobu. Jo, no to prostě nejde úplně vodně začírat, musíte mít ty rozmoukovaný ruce. A přením vlastně se snažíte jako naladit na tu skleničku a poslat tam ten impuls a ona začne vibrovat a zase prostě ta úplně čmelá, že jo, a máme se vypadá. Dráždí, ale chápu je. Ladí to, hraje Amálka, hraje Jára a ladí se to tak, že samozřejmě už tam máme ty čárečky, že jo, jako uchama, ušima to naslechli a nám to doladovali a vždycky ten konec je v tom, že pořád se jim to nezdá, mě se to dávno zdá strašně dobrý a oni běhají s tím kapátkem a pořád ještě sem kapku ubrat, sem kapku přidat, peklo, jo, ale prostě chápu, že někdo to takhle slyší. Proto, až budete na konci vyzvání, si můžete zahrát na naše nástroje a budete potřebovat mít ten mokrý prst, tak nešajte do ty sklenice, kde jich mám pak jedno asi, třeba si někam vedle, jo? Že to tím vlastně rozhledí. Stejně tak vlastně třeba poproti trénoval se včera a přijde se dneska a tím, jak se trošičku to vypaří, tak už je to zase jako rozkopnutý a zase se to musí. Jo, tam to je jednodušší, protože to nemá ten výpar tak velký a v podstatě by se tam dal dát trošku.
křišťálové skleničky, jak to bude znít ještě líp. Tohle jsou úplně jako nejobyčejnější skleničky z Asko nábytku, který si dovedete představit, ale samozřejmě ta kvalita toho skla jako dělá hodně, oni musí být tenoučky, aby zněli dobře a opravdu jako nakonec tam trošičku dražší asi. Jo, prostě, když jsme měli na každou skleničku tisícovečku, tak myslím, že vám tady ten něco příště. Tak, teď se obracím především na ty z vás, kteří zatím mají skoro jako nula uhádnutých těch hádanek. Říkám, říkám, ta záchrana, právě pro ty, co nepoznali zatím nic, tak tohle jako si myslíme, že je takový, jakože všichni... Ovčáky, to je dobře, dobře, dobře. Ovčáci to dobře, dobře, ovčáci to dobře. A že mi tam do mojí fyziky dodají tu hudbu, jo, ale no prostě jsme hráli jednou na nějaké konferenci učitelský a teď se tam právě přihodilo to, že se hrálo jako hádanka a teď ten sál 300 hlavej začal postupně vstávat, že jo, protože najednou jako hrajou hymnu, že jo, tak stojí, ne, na druhou stranu když se to hraje, no pak jsme zjistili, ale prostě nakonec stáli opravdu jako všichni a zpívali, takže to byl prostě zážitek světového rozměru, ale jinak jsme zjistili, že vlastně takhle, jak jste to pokomponovali, by to bylo v pořádku, že když se to fakt jsme se viděli, když se to hraje jako lidový song, tak nevstává, a když je to vyřčeno jako prostě hymna, tak byste si něco. Ale když se to hraje jako hádanka, tak vlastně pokud nevíme. Thank you.
Mě teda vybudilo, že jsme tohleto hráli v primách a tam to nikdo neznal. Jakože jsem si připadal i já docela stará už, ale... Thank you.
tím sluší solo v tom kraně. To měla třeba jako překávka i já. Já jsem to poznala. Tak a teď víte, k čem se skilluje. Trošku mě ještě řeknu, že mě trošku mrzí, že jsme tady jako vyklidili ten tancplác, protože bejvali byste nejdlouhci chytli, že jo? Protože byste šli zatáčit. Připadalo to, že to... Přestávka nastává, na kutě si k tomu buchta podává. Připomínám, už bude zkračený školu Česelic. Tomuhle říkáme perkofon. Někde to najdete jako flér, drám nějaký, jo, prostě to je jedno, ale tomu říkáme perkofon. A tady najednou to vypadá, tohle tvrdíme, že dělá sadu různých tónů. Proti tomu, co jsem říkala předtím, je, že je to všechno stejně velký, že jo? Že najednou jakoby neplatilo, že dlouhá trubka, krátká trubka, jo? Tak něco tam musí být jinak, takže naše otázka tentokrát je tak tady na místě, jak je to možný, že každá hra je jinak, když jsou stejně dlouhá? Na jakým principu fungují? Různý tlak, takže. Je tam různý tlak, že? Jo, opravdu, jako když se zahledíte, tak tady jsou ventilky a různý natlakováním, samozřejmě jsou tam víc našťouchtaný ty molekuly, že jo, takže se to jiná rychlost toho přenosu, prostě je to jenom různý natlakování těch tlaků. A teď, chtěli jsme to dát nakonec, proč jsme to dali teď, protože samozřejmě to má jako svý mouchy, utíká to tím ventilkem, že jo, takže já to rychle mluvím a musí rychle hrát. Ne, tak dramaticky to není, ale prostě je to různě. Co nás překvapilo, mysleli jsme si petka jako petka, vůbec to nebylo pravda. V létě jsme trénovali všechny možné petky a znělo to tak jako tupě. Nejlíp opravdu hraje tadyhle, teď nechci dělat reklamu, nějaký to byl zavený čaj, nestíčí to. Prostě opravdu ani kofola, kokakola nefungují takhle pěkně jako. Podívejte se, kolik jsme to museli pít, jo? Ale když zborovna zvládne vypít tohle. Tak, takže předávám slovo.
Tak kdybyste zavřeli oči, tak já třeba jsem byla překvapená, jak dobře to jako zní, tak jako plechově pro mě. Ne? Že bych vůbec netypla, že bych nějak, kdybych nevěděla, že to leze z té flašky. Která hádala, jak se na to hraje. Vám už to asi jasný je, je to teda zdaleka jestli nebylo. Tam se prostě promítá od nálevky, že jo, až po pumpičku a jo. Takže jak se na to hraje? Je to jasný, není to jasný? Já dám tady takovou vodu. Tak, samozřejmě. Fyzika nám umí říct, a taky jsme to tak udělali, třeba u takhle jednoduchého nástroje, já jsem schopná, nebo my jsme schopni už od sexy vejš, spočítat, jak dlouhá musí být trubka, aby zazněla to nemá. Jo, zase přes ty frekvence a blablabla, jo. Na tyhle trubky se hraje takhle. Překvapivě dobře to tam zase snížil, tak je tam, ten úzel tady tak mytná, kašlem. Když je kratší ta trubka, tak bude hrát. A protože je polovičně kratší, tak je to Cčko a to další Cčko. Jo? Jenom tak mimo. A tohle je vlastně úplně stejný. Takže by se teoreticky na to dalo hrát takhle, že jo? Ale hrajeme na to a Rada už to vysvětlí. Uvádne, co to je za jasně? Co to je? Co to bylo? Moje žalky. Zkoušeli jsme od páseček na mouchy po ping-pongový pálky. Nakonec jsem vlastně zvítězil ty žabky, jsou velmi pružný, to znamená, že s nima hraje vždycky uzavřou ten otvor té trubky, takže předvedu. Tak,
zvyšovat. Tady vidíte, že ty trubky jsou vele zahnutý a to vůbec nevadí. To vůbec není ve hře jenom jak je to dlouhý, jenom se to tam prostě nevešlo, tak to je takhle zahnutý. Vám je jasný, že můžeme dělat C-čko, další, že jo, podle té dílky, nebo hlubší, jak chcete. A my už teďka víme, že bychom to asi jinak dělali všechno dvakrát delší, že by to zase tu barvu dalo trošku jinak, širší, ale tohle je verze do oktávky. To je do ufruškové oktávy, byla ta verze. Jo, takže prostě vždycky jsou tam nějaký momenty, takže když pak na to hraje někdo jako nepoučeně, nebo někdo poprvně, tak já vždycky buším do třech najednou, prostě má to svoje, ale prostě je to taková takový balans mezi tím, co šlo. Tak už asi předávám. Jo. Já mám na ten nástroj nejradši z jednoho prostého důvodu, že se přetransportuje, ten se takhle vezme, položí a je naladěnej, nebo respektive nebezvej naladěnej. Takže tady bylo se vůči těm ostatním, kdy vždycky se někam transportuje, tak je potřeba tam hodinový ladění, ten se postaví a je připravený teda hrát. Thank you.
předtím, jako už je několik starých vás dělí o to, že si tam na tady můžete zahrát sami, nebo vyvrtat raket, nebo cokoliv z jiného. Každý z nástrojů se teď rozloučí jednou skladbou, je to tak? Ano. Takže prosím, teď nevím,
poslední, poslední to pát, jo? Můžete si přijít zahrát, můžete možná ještě něco přijít uvrtat. Nějaká myslička by byla. No, můžete si zbytek ne. Děkujeme.